Celek Vladimíra Šmicra Racing Clans rozjel francouzskou fotbalovou ligu ve velkém stylu. Včera ho ale v jejím třetím kole Montpellier potrápil golem. Varele se srovnával domácí Racing na 1-1. Hosté pak skóre otočili ve svůj prospěch, ale v 85. minutě nejprve Fou vyrovnal. A v poslední minutě rozhodl o vítězství Lens 3-2 právě český reprezentant Vladimír Šmicer. Čím to, že ti to tak střílí ve francouzské lize? No, tak sám nevím, jak to, že mi to tak střílí, ale jsem strašně rád, že jako vůbec hraju a na to, že se mi ještě také daří dávat góly a mám z toho samozřejmě obrovskou radost, že se mi také celkem povedl začátek do francouzské ligy. Mám očekávání dobře, mě přijalo mužstvo i vůbec vedení a celý klub, protože myslím si, že jako opravdu výborný přijetí a všichni mi tedy fandějí a jsou strašně rádi, že se mi zatím daří. No.